večer. Host dnešného interview Z1 rád utráca za jedlo a tvrdí, že zje všetko trebárzi červov. Tak tomu teda neverím. Červov na smotane. Nemusí tých, ktorí vyznávajú komunizmus a jeho metódy, naopak pozitívni ľudia to u neho majú vyhrané. Najkrajšie miesto na svete je okrem Kapského mesta vraj Česko-Slovensko, za čo mu veľmi pekne ďakujem. Ale keď už si má niečo vybrať, tak malou hanou okolo Jevíčka. Za svoju najhoršiu vlastnosť považuje úpornosť, ktorá občas prejde v buzeráciu nevinných najbližších. Na otázku, na čo je pyšný, odpovedá lapidárne, na to, ako zvládam žiť. Vítam senátora a predsedu senátorského klubu ODS, pána Tomáše Julinka. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Pán Julínek, na začiatok taká malá hádanka. Viete, ktorý je jediný minister zdravotníctva v Európe, ktorý mal svoju vlastnú bankovku? No to doufám, že to nejsem ja jenom. No ne, vy ste tiež mali vlastnú bankovku? No vytiskli takovou, no. A čo na nej bolo? 30 korun, no, a ja myslím. Tak potom ste dvaja, lebo aj slovenský minister zdravotníctva mal takú, tam bola 20 korun a dokonca s tou bankovkou, keď museli chodiť platiť za tú návštevu lekára, platili ju tých lekárov a lekári si ju brali. Brali si ju aj vaši ne, lekári? Tak to som nezažil, to neviem. Ne. A nemala tam byť nejaká vyššia suma? Nebolo by to lepšie, keby tam bola vyššia suma podľa vás? No tak, kdybych byl ješitný, tak jako kdybych chtěl ke svým obličeji nějakou pořádnou částku, tak možná v tomhle kontextu ano, no. Tady v tohle byla taková licitace, která potom nakonec zůstala u jednoho eura. A když jsem tohle vykládal paní irské ministrině, která byla u mě na návštěvě, a říkal jsem, jaké máme potíže se zavedením poplatku a že jsme teďka v takové první fázi, dejme tomu, reformy a že jsme zavedli poplatky, tak potom říkala, kolik že to je. A říkám, 1 euro. A ona spadla malem za židli, ale doslova, jako, protože má taková korpulentnější dáma. To se jim stalo tak, byla? No, nedokázala si vůbec představit, že je to politický problém. No a nakonec byl, no. No, to je vždy tak s peniazmi. Ale pojďme trošku do vaší minulosti. Váš otec bol známy operný spevák, milovník brněnský. Vy ste do toho divadla, predpokladám, dosť často chodili ako chlapec, nie? Chodili, celkem často jsem chodil. Ze začátku to byla taková trošku ten klasická antiidentifikace vůči tomu otcovi, ale nicméně ten žánr jeho, což byla opereta především a opravdu hrál prvního milovníka dlouhý léta v Brně, tak mě nakonec přirostl k srdci, protože je to taková příjemná hudba a melodie, jak můj táta říkal, že to je prostě, že on dělá muziku a zpívání a divadlo jak pro univerzitního profesora, tak pro člena zemědělského družstva, že všichni z toho mají dobrou pohodu a náladu, takže on to bral takhle. Divadlo má svoju vůňu. Jaký je rozdíl mezi vůňou divadla a nemocnice? No, to máte naprostou pravdu. Já myslím, že málo diváků ví, jaká je vůně toho mastixu, což je lepidlo na vlásenky, že jo, v šatně divadla. To jsem nasával jako už dítě, když jsem chodil za tatínkem. A v tom špitále je to o hodně méně příjemné. A já jsem dokonce začínal v léčebně v Jevíčku, což byla léčebna, kde se léčila tuberkulóza. A to bylo ještě za komunistu. A to bylo za hlubokého komunismu. Vtedy ty nemocnice smrdili riadně. A to se, tenkrát prostě tuberkulóza byla spjatá s lizolem, takže všecko páchlo lizolem, takže tohle bylo úplně negativní. Teď v nynější dobách už jsou to spíš voňavky, ty dezinfekční prostředky, takže to je úplně rozdíl. Ale tenkrát jsme cítili a měli jsme všichni doma, když jsme přišli, protože žena taky byla lékařka a pracovala tam, tak jsme všichni cítili ten lizol vždycky ze sebe. Tak ty ženské, které keď chodili od těch kráv, tiež sa mohli umývat, koľko chceli. Váš otecko zomrel v nemocnici v čase, keď ste vy boli ministrom, ale paradoxně on nezomrel na svoju chorobu, ale na prach sprostý pád z postele. To vás teda muselo štvať riadne, nie? No, bylo to takový... Nemyslím, že zomrel, ale že... Ne, on toho života už před sebou moc neměl, aby byl spravedlivý tady v tom, ale nicméně prostě příčina smrti byla taková, jak vy jste řekla, a to prostě nepatří k dobré kultuře nemocnice, když to takhle skončí. Že? A těch důvodů tam bylo víc a nebylo to jenom na straně toho špitálu, ale prostě, když já jsem v té době dokonce hovořil o bezpečném špitálu a vydal jsem knihu Bezpečí, což se téměř krylo.
a bojoval jsem za jiné prostředí našich pacientů v nemocnicích a celkově jsem prosazoval reforma úplně jiný etos a zákony a práva pacientů. No tak v té době se stalo právě paradoxně toto přímo mě, takže tu vlastní zkušenost mám. A jste to dal nějako prešetřit jako minister? Já jsem to neudělal, protože kolegové udělali hrozně moc práce pro tatínka a vzhledem jeho stavu opravdu, když to řeknu úplně odosobněně teďka s tím odstupem, tak vlastně si zkazili svoji práci, protože dotáhli ten jeho stav do určitého stavu. Mě jenom spíš mrzelo, že se mně zdálo, že jsem s ním mohl strávit ještě jedny poslední prázdniny, protože už to přece jenom jako mu začalo odtikávat ten jeho plný život a to mě na tom mrzelo, protože těch pár měsíců už vždycky stojí za to ještě být se svým tátou. Povedzte mi, vy jako lékař poznáte návody, recepty na mnohé choroby, ako ich liečiť. Povedzte mi, aký je ten najlepší recept na to stať sa neobľúbeným ministrom zdravotníctva. No, já myslím, že stačí si do toho křesla sednout. Teda, jako momentálně v českým zdravotnictví to tak je. Já jsem potom později, když přece jenom se mě podařilo vysvětlit, co na to ministerstvu chceme a že to nejsou poplatky, ale úplně jiné věci, především nový zákony a daleko důležitější než poplatky, tak se část té veřejnosti rozdělila, taky lékaři pochopili, že to s nimi nemyslím zle a rozdělila se tak, že jsem zažíval jak negativní, tak pozitivní a čím víc jsem se vzdaloval od toho rezortu, nebo čím víc, jak jsem končil, tak o to klesal ten počet těch negativních hlasů a spíš narůstaly ty pozitivní. Ale české křeslo ministra zdravotnictví je zakleté a priori, protože český ministr je chudák, on má zákon z roku 66 a když si tam sedne, tak se všichni na něho obrací, aby něco spravil v tom zdravotnictví, že je něco špatně, jídlo, peníze, aby zařídil všechno. A je nevysvětlitelný, jak český ministr je nekompetentní osoba, ne z toho hlediska, kdo to je, ale jaké má pravomoci a možnosti tohle všechno ovlivnit. A proto já jsem šel a neměl jsem jinou šanci, než přijít s nějakou sérií zákonů, které by ty kompetence jasně řekly. Ty děláš to pojišťovno, minister dělá tohle, a teraz, lékaři máte vy tohle za povinnost. A teraz byste išli na to nějak jináč, kdyby byla možnost? To víte, že to byla obrovská zkušenost a že některé taktiky by se měly udělat jinak, ale nešel bych rozhodně na žádný, tak jak říkáme na Moravě, zanděurský pozice, to znamená opatrně s tím, prostě šel bych úplně stejně. Kde jste podle vás urobili největší chyby? No závěs na úvod poplatky, teda je to sice 1 euro, ale... No ono to takhle teďka vypadá, protože se z toho udělala politická kauza vlastně až v roce 2008. Do té doby sociální demokracie říkala, že zavede poplatky. Zelení to měli v programu, lidovci to měli, my jsme to měli v programu, já jsem neviděl konsenzus ve vládním programovém prohlášení, já jsem neviděl žádnou jako zas tak šílenou hrozbu z původních 50 korun, co říkali lidovci a my jsme to stáhli na 30 pro jistotu, abychom to opatřili. Ještě jsme tam dali ten ochranný limit a hmotnou nouzi a všechno jsme to tak jako vyšperkovali, aby fakt opravdu to na nikoho nedopadlo. A bankovka vaša byla na světě. A pak to začalo. A šli byste znovu jako za toho ministra, keby... No, já samozřejmě bych na to křeslo šel rád, ale jenom za podmínek. Jenom za podmínek, že se bude moct prosazovat něco, co má smysl v tom zdravotnictví. No, teraz... Protože říkám, to křeslo je tak horké, že sednout si tam jenom kvůli tomu, abych byl ministrem a jezdil v bavoráku, tak to teda opravdu nepotřebuji. No, teraz podle těch programů, co té strany vrátane té vaše mají v programe, tak by vás tam asi žádná strana ani nenominovala, ne? No, tam, jste smířený? Podívejte se, tam je, já jsem s tím smířený úplně v pohodě. Já jako děkuju za tu zkušenost, ale to neznamená, že jsem to vzdal a to neznamená, že by to měl kdokoliv vzdát. Je tam taková hromada zákonů, které stačí uchopit. Samozřejmě ne všecko z toho může být prosaditelné a je to potřeba, ale to jádro, těch 80% je normální úprava českého zdravotnictví v 21. století, jak by měla vypadat. A nahrazuje ten zákon z toho roku 66. Povedzte mi, čím to je, že ľudia platia teda to poistné, ale nie sú schopní pochopiť takú ľahkú vec, že vlastne tých peňazí je málo a že ten systém treba zmeniť a že si musia priplácať na to najcennejšie, že, a to je ich zdravie a že to nechcú.
Čím to je? To nás tí komunisti tak vychovali, alebo čím to je? Veď je to jednoduchá vec to pochopiť. Tak zcela určitě, protože to je o elementární odpovědnosti každého z nás. To se netýká jenom zdravotnictví, to se týká obecně života, spoření na důchod, já nevím čeho. A my jsme prostě zvyklí žít ze dne na den. Lékaři jsou, třeba když se vrátím do toho zdravotnictví, lékaři jsou zvyklí žít teďka nyní od 1. k 1. lednu. Jako, takže jenom ten, v tom rozpočtovém roce. Nikdo nemyslí trošinku jakoby dál na zadní kolečka a má pořád pocit, že to má někdo jiný zařídit, to, aby byl zdravý. Ale to je to nejhorší, co může být, když vám někdo zařizuje zdraví. Protože zdravotnictví na příděl nebo zdravotní služby na příděl jsou ty nejhorší, které můžete mít. Vy potřebujete takové služby, které cítíte, že vám opravdu vyhovují. A čo sa teda musí podľa vás stať, aby ľudia pochopili, že to už ďalej takto nejde? Musí sa stať nejaké české Grécko? No je pravda, že my sme prosazovali reformu v celkem v situácii, která byla, dejme tomu, finančne nahnutá v tom zdravotnictví, ale zase lidi přímo nepociťovali ještě krizi v té době, ekonomiku, tlak. Když jsme jim říkali, pozor, v roce 2015 bude problém, tak přesně z těch důvodů, o kterých jsem hovořil, každý žije tak trošku víc z roku na rok, tak říkal, co nám to ten Julínek tady povídá, co nás bude něčím trápit a proč by se mělo něco měnit. A my už jsme si na tohle zvykli, my už rádi uplacím. My víme, k panu doktorovi máme dát 10 tisíc a půjdeme na kýče. Dobrá, čo sa musí stať? No a takže tím se chci dostat k tomu, že přece jenom musí trošku jako být hůř, aby si to lidi uvědomili a možná, že když se teďka dívají na to Řecko, tak si to uvědomují, že jsem nemluvil do větru, když jsem, a bohužel v dobách, kdy ještě to nepociťovali, že jsem pozor, abychom měli péči a pozor, abyste měli vy. Že musí prýt zle. Vy 30-letí měli péči. Který 30-letý teďka přemýšlí o tom, že místo do 70 by mohl žít do 80 podle svého životního stylu, nebo že přemýšlí o tom, že by byl upoutaný na lůžko a potřeboval ošetřovatelku. Vás, keď Topolánek hodil cez palubu, tak to jste musel mít teda dobrý, jako hovoria Češi, vstek. Už vás to prešlo? Už dávno. Jako okamžitě já jsem člověk, který nedokáže nosit sobě zlobu a vždycky se na to nasměruju zase jako novým směrem. A protože my jsme s Mirkem byli takový celkem jako blízcí v politice, nechci říct přátelé, protože my jsme nikdy na žádné dovolené nebo někam nejezdili. Ani v Toskánsku. No, tam už vůbec ne. Ale ani nikde, prostě byli jsme takový přátelé v práci, když to tak řeknu, v profesi. A tak mě to tak spíš zamrzelo jako ten způsob. Ale potom jako to bylo tak všechno. Jako. No, dobré, no tak Topolánek je teraz radovým členom. Urobil si, vybavil si živnosť. A vy ste senátorom, necítite to trošku ako také, ani nie zadozučinenie, ale takú škodolibosť trošku? Ale tak padli u toho takové věty, které padly tenkrát při mém odvolání, tak jsem si to jenom vybavil, ale já nejsem škodolibý člověk, jenom prostě tak jako jsem si říkal, no tak takhle jsem to slyšel já. Tak, a čo jste počul? Počuli jste, musíš odísť, aby si pomohl straně? No tak prostě, že politika je taková zlá, která nespravedlivě neocení to dílo, které člověk dělá. A ty zpracoval dobře a já si myslím, že Mirek udělal strašně moc jako pro politiku českou i českou republiku. Ale teraz mu to těž povedali. Ale prostě taky díky chybám, že není neomylnej, tak prostě došel do situace, kdy ta politika to už nesnese, lepě řečeno ta politická scéna. Že počul to jisté, čo vy, takže, když vás vyjazovalo. Takže slyšel to stejný, tak to mě takhle jako udělal takový deja vu, tak jsem si bleskl, jak je to krutý. Pán Julínek, dokázali byste se vy ještě vůbec uživit jako lékař? Jako lékař, no tak musel bych se do toho dostat, já už mám praxi přerušenou asi 6 let. Takže... Ale veď byste byli anesteziolog. Však uspat to není problém, neskôr je problém zobudit. No ono, ta anestezie samozřejmě spočívá ve více dovednosti, protože to ještě ta intenzivní péče, která rozhodně je víc tou medicínou klinickou, která mě v té věci velmi bavila, dělal jsem ji rád. A ta anestezie sama o sobě je rutina, do které se jste schopen dostat a můžete se k ní vrátit po nějakým samozřejmě zácviku a seznámení se. A tu masku nasadit, to by se věděla já. No ty dovednosti máte, já jsem pracoval 20 let, takže to se jen tak nestratí. A se vám stalo, že se vám nějaký pacient nezobudil? Taky se to stalo, no. Vážně? Stalo. A to musí být zlý pocit, ne? Velmi nepříjemný.
A myslíte si, že sa niekedy ešte k tej vašej profesii vrátite, alebo už budete do smrti politikom? No, do smrti politikem to bych ani nechtěl být, ale pořád mám pocit, aspoň zatím, pokud mám sílu, že jsem svou misi nedokončil a že bych prostě něco ještě měl stát. Taky proto, že bohužel ty zákony skončily v branách sněmovny a kdyby se to posunulo dál, tak už by mě bavilo se třeba zabývat něčím jiným. A nebyli byste užitočnější, keď ty zákony jsou pro tými bránami, jak hovoríte, užitočnější jako lékař pro těch lidí? No, já jsem tím chtěl vytvořit určité prostředí, jako pro lékaře, pro všechny, kteří chtějí v tom zdravotnictví něco dotáhnout. No dobré, ale když vidíte, že za s tím nedá nič robiť. To, co přináší takovýto slabý právo nebo ten právní rámec v tom zdravotnictví, tak je prostě otevřená brána politikům, aby do toho zasahovali. A já, kdybych prostě odešel z politiky a chtěl se poctivě a slušně živit ve zdravotnictví, tak se obávám, že třeba při dnešním stylu, který je šílený, by ta politizace byla toho mého. A nebyl byste aspoň šťastnější? Nevím, já prostě nedokážu být nešťastný v nějaké roli, pro kterou jsem se sám rozhodl. Jestli jsem se rozhodl být v politice, tak já neumím z toho být nešťastný. Já z toho umím jako vysávat zkušenosti a ty zkušenosti jsou opravdu nepřeberné a ta možnost kontaktu a dostat se k mnoha problematikám a věcem, to se jen tak nepoštěstí. V tomhle je politika zajímavá. O vás je známe, že jste kulinář, že dobře varíte. Veď vy by ste si mohli, čo ja viem, tu v Prahe urobiť hospodu, majú tu jednu u Jelinku, vy by ste si mohli urobiť hospodu Julinku a mohli by ste tam žiť. Čo by ste tak navarili ako špecialitu? Tady je potreba poslouchat Zdenka Polreicha, který jasně říká, že hospodský má být ve své hospodě. Jako, a to je velká dřina. Taky něco jiného je kulinařit a vařit pro své přátelé a něco jiného je vést restauraci a mít profesie. Ale dokázal bych o tom mít představu, ale nemyslím si, že bych to uměl. Jako, ale dokázal bych mít představu, jak by taková hospoda měla vypadat a prostě miluju od Italii, kteří prostě ten majitel prochází neustále tou restaurací a pořád se dívá, kde, komu chybí, co. Jasné. A posílá. Tak to si myslím, že to ještě zdaleka u nás není a že přinejmenším s takovýmhle stylem bychom docházeli konkurovat. Předvolebná kampaň, už to kritizoval prezident, bývalý prezident. Čo vy hovoríte na tu predvolebnou kampaň? To je hrůza, jak se já dívám spoza té rieky Moravy strašný, na to. Strašný, něco strašný. A čím to je? To nebývalo. To je prostě poslední chvíle, ta vulgarizace, osobní charakter kampaně, vytváření, prostě pomíjení těch základních sdělení, neuvěřitelná míra populismu, to znamená snaha. No dobré, ale vy jste tam těž v té politice, sice nerobíte kampaň teraz priamo. Dobře, no tak já jsem si dělal svoje kampaně jako do Senátu, což je docela namáhavá věc, a já jsem se vždycky snažil svoje voliče oslovat pozitivně něčím, že jo. A vždycky jsem přemýšlel o tom, co jim můžu přinést, aby to bylo pravdivý. No tak vám by je těžko při vašej postavě někdo pestě odá, lebo na vás nedočíhá. No to už vůbec, tenhle to doprovod, ten mě vadí, ale teďka mluvím především o těch osobních billboardech, kdy lidi z toho mají zmatek a už neví, komu co patří a to je přímo živná půda pro to, aby za těmi billboardy vpluli do politiky, do jaký lidi. Vy budete kandidovat do Senátu. Čo by sa muselo stať, aby ste tam neišli? V českej politike alebo vo vašom osobnom živote? Aby ste si povedali, že ne, už tu nechcem byť. No tak, kdyby se vrátili, dejme tomu, tak jako konec 90. let, jako, a kdy to fakt vypadalo, že se budeme kultivovat v demokracii a já měl pocit, že ta politika se ubírá správným směrem a že i v té Evropě se trošku někdo chytl za nos a přestane z toho Bruselu blbnout, teda doslova to řeknu klidně takto, tak bych měl takový klidný pocit, že je dobrý se zabývat nějakou jinou profesí, že to tam v té politice nějak běží. Jinak mám nutkavou potřebu to ovlivňovat a do toho jít. Já keď sledujem tu kampaň a počívám těch politiků, jako slubuju všetci, a viem, že klamu, alebo že nehovoria ľuďom pravdu. Povedz mi, prečo sa ľudia politici boja ľuďom povedať pravdu, že budeme sa mať horšie, budeme chudobnejší, budeme musieť pracovať. Prečo sa to bojíte ľuďom povedať na rovinu?
Tak já jsem patřil spíš mezi ty, který se to povědět nebál, ale je pravda, že prostě lidem se musí něco podat a musí, zvlášť když jste velká strana, která má oslovit širší veřejnost. Čiže tak to... nemůžete povedat pravdu? Ne, může se povědět pravda, ale nemusí se říkat všechno, jako, jak je, protože to má jeden hlavní důvod, to ne, já tady klidně, když se mě něco zeptáte, já vám to řeknu úplně na rovinu a nebudu se vůbec žinírovat, přestože mám volby letos, ale problém je mediální scéna, je velmi povrchní a vlastně z toho... No politici těž. No a oni takhle si to ruku média, prostě jako svým způsobem nekultivují politiky, neusvědčují ty ulhané politiky z toho, protože plno věcí se dá objektivizovat, když rozsuzujete pořád, dá se to objektivizovat, říct, pane, vy nemáte pravdu, přece lidi vy lžete. Pane. A nějaký jste vy nervózní politici před těmito volbami, čím to je? Takovou nervóznou politickou scénu jsem neviděl ještě teda. Já jako nervózní nejsem, co se týče toho politického boje, to přímo ne. Já jsem opravdu nervózní z toho, o čem jsme hovořili, to zná o tom způsobu, jak se to... A jsem nervózní z toho, že cítím ten závan toho bolševismu, který jsem zažil. A prostě v retorice, ve vyjadřování, ve způsobech, jak se co provádí, že já sám jsem byl takovým teďka nedávno subjektem, jako je lži, takže prostě není to věc, která bych chtěl, aby na politické scéně se objevovala, protože si ji pamatuju ještě z těch dob minulej. Tak pan Julínek, nebuďte nervózní, všechno dobré dopadne. Děkujeme. Já doufám také. Děkuji. To byl senátor Tomáš Julínek, ještě raz vám děkuji, že jste k nám přišli. Teším sa niekedy, dovidenia. No a zajtra tu privítam kastelána hradu Křivoklát Luďka Frencla. Pekný večer.